Čau, my jsme Bratři v autě. A ty sleduješ náš pořad. Víš, co řídíš? Stříbrná superstar, úspěšná zpěvačka a vystudovaná magistra Elizabet Kopecká. Takže my tě vítáme v prostorách Real Barber Josef Hanuš, tady v Modřanech. Jsme hrozně rádi, že jsi přijala naše pozvání. Jseš tady kvůli tomu, že miluješ jídlo, zpívání, ale hlavně i auta, co jsme se o tobě dozvěděli. Tak děkuju za pozvání, jsem ráda, že tady můžu být. Já mám moc ráda auto, já se ráda vozím. Jo. A teďka zrovna scháním auto, takže to je takový jako... Žavý téma. Žavý téma, přesně tak. No já jsem na Instagramu viděl, že řídíš Mercedesy. No někdy se půjčím Mercedes, mám hezký vztahy s Mercedesem, Mercedes-Benz Praha na Chodově, tak to mi někdy půjčí vůz, ale já bych ho chtěla na deal, takže... To není tvoje. Není moje. A něco svýho? A nemám, nikdy jsem si vůz nekoupila, protože stále jsem se na něj ještě nenašetřila, šetřím. Superstar neviděla, jo moc. Ale na auto jsem fakt ještě neviděla. To zase jako, to tak horký není úplně. A máš vysněný nějaký? Mně se to hodně různí. Mám docela ráda elektro nebo hybridy a zároveň mám ráda sportáky, ale to takový, třeba nevím, teďka mi někdo říkal, že bych měla mít SUV kvůli koncertům, aby tam vyšly věci pro kapelu, ale mě tak nějak baví ty sportáky. Ale třeba když bych měla kluka, který má sporták a vozu by mě dechal, tak to zase taky nedávám. Takže Gčko nějaký klasicky. Takže Gčko. Klasika. No a jaká jsi řidička teda? Já si myslím, že jsem zodpovědná řidička, i když maminka by asi řekla něco jiného, ale maminky vždycky, podle mě. Ale shodli jsme se s maminkou, s tatou, s babičkou, s dědou, že jsem opravdu jako relativně fakt mírný řidič. Já si to, že mám velký pod sebe záchovy a nechci umřít v autě. To se dneska vyzkoušíme, tak no. Doufám, že zrovna dneska neumřem teda. Snad ne, ježiš. Každopádně, v čem nejlepším jsi jela doteď? Asi i8 jsem měla BMW, jo. To bylo fajn. Pak se mi docela líbila BMW 8, to kupéčko, a to už je díl, co, to se mi líbilo. V tom jsem jenom seděla, neřídila jsem to. No tak asi možná i 8. Jo? No. Tak to je hezký. Tak jsem zvědavý, jestli dneska to překoná, toho Určitě. i8. Určitě. Každopádně, abych ti řekl teď, co tě čeká. Před barberem stojí auto, ty samozřejmě nevíš, jaký to je. Vevnitř jsou zalepený loga, takže ty na první dojem nepoznáš, co by to mohlo být. No. Pak pojedeme spolu na výlet krátky, na nějakou výšku 30-minutovou. A pak se teď zastavíme zpátky u toho barbershopu. No a potom my ti dáme takový kvíz, kde budeš mít 8 otázek. A tvým úkolem bude samozřejmě uhádnout všechny otázky a získat co nejvíc bodů. Vy diváci můžete hádat otázky s Elizabet, najdete je právě teď v popisku videa. A co může vyhrát ještě? Dobrý pocit. Dobrý pocit. Tak se moc těším, tak jdeme na to, ne? Jo, jdeme na to. Sorry, to se zkusil. Ty jsi vlastně takovým největším veřejným úspěchem je pro tebe druhý místo v Superstar. Ano. Tak jak to cítíš, to druhý místo? Nechtěla bys být radši první? Ne, tak tam byl skvělý zpěvák. Adam je skvělý zpěvák, takže to bylo fakt jako pro mě dobrá soutěž, že jsem mohla soutěžit opravdu s výjimečnýma umělcema, zpěvákama. A samozřejmě vždycky člověk chce být asi nejlepší, nebo já to tak mám, když už jde soutěžím, ale jsem vděčná za druhé místo a jsem ráda, že jsem mohla být všechny ty živý vystoupení, víš, jako yeah. Fakt jako být celou tu soutěž, být vlastně přítomná. A máš jako nějaký zajímavosti z toho zákulisí toho natáčení a tak, jak to se jí probíhá, bude se nám představit, jako jak probíhá natáčení Superstar. Prosím tě, jako zákulisní, no hele, mě to strašně bavilo, jako celý ten proces, i třeba některý lidi nemají rád, když se třeba někdo líčí, nebo víš, jako furt třeba na třeba se, jakoby, se jich dotýká, já úplně miluji, když někdo dělá make-up, foukanou a může se cítit jako žena, takže to se mi strašně líbilo a prostě celý ten nácvik, já miluji jako fakt dřít. A nějaký jako vztahy s těma porodcema, protože tam byl Leoš Mareš,
Tak jaký jsi s nima měla vztahy jako? Oni byli všichni strašně fajn, jako hrozně milí, vlastně nemůžu, ani najednou nemůžu říct, že by jsem došla k nějakému třeba rozkolu nebo tak a pro mě to vzpomínám jako hrozně hezkým, režisér byl úžasný, Pepe, takže celá ta zkušenost, no hele, ale to Pepe je ody. Fakt to bylo fajn. Prosím? To tě taky krásně zpívá to auto. No, to, ale to krásně zpívá. Jo. To je melodie. Ale ty už jsi zpívala i dávno před Superstar. Ano, to je pravda. Ale nevěnovala jsem se tomu tak naplno jako teď. Teď vlastně připravuju novou hudbu, takže vlastně předtím jsem studovala vysokou. Tak to nešlo úplně skloubit tak, aby jsem se tomu mohla věnovat 24/7. Musela jsem se dodělat vejšku, vlastně jsem dělala bakaláře a magistra jsem vlastně dodělala vlastně těsně po Superstar, jsem dávala diplomku a státnice jsem měla. Takže máš vejšku vystudovanou? Mám, jsem magistra, s to velkou radost, na Karlovce jsem studovala a hrozně musím to taky dalo, tam takový plán B, kdyby náhodou, tady je plná. Je rebele. Ale třeba s klukama to nesnáším, když se mnou jezdí rychle, jako... Takže ty můžeš sama, ale s klukama přesně. Ne, takhle dobře. Tak já řidi, tak víš co, to je takhle vždycky, když někdo řídí jiný a sám seš řidič, no, tak se bojíš. No a teď máš vlastně, nebo už před nějakou dobou ti vyšla první písnička, Summer ano, Boyfriend. Summer Boyfriend. Jaký je skvělý úspěch? No spousta lidí si myslí, že to myslím vážně, ten text, že scháním kluka na léto, aby mi zaplatil všechny účty, což vlastně vůbec není pravda, já jsem vždycky měla tak 20 brigád, ne, 30, ne, no, ne, legrace, ale vždycky jsem pracovala a byla taková nadsázka, ale mám spoustu krásných reakcí, protože to je jako rychlá písnička, hezká melodie a myslím, že to byl hezký otevírák. A plánuješ něco další? Jo, teďka doděláváme právě písničku, kterou jsem dělala na kempu, songwriting kempu, kterým jsem byla. Hodíš nám nějaký úryvek tady? Ne, ale vlastně obě písničky, co vlastně vznikly tam tři písničky a dvě ze tří bych ráda vydala. Teďka vlastně. Jo, takhle. Připravujeme teďka klip, hledáme lidi na klip, tak se hrozně těším. A nějaký album? Chtěli bychom na podzim, když všechno dobře klapne. Ty jsi zpívala i na koncertech Marka Stracenýho, je to tak? Ano, to bylo úžasné, to se mi strašně líbilo. A jak jsi se k tomu dostala? Jak jsem se k tomu dostala? Marek prvně schánil, protože Martina Partová nemohla všechny termíny, která s ním vlastně jela tu tour, tak schánili náhradnici a kamarád se tak nějak prostě se to dalo dohromady kamaráda. A řekli moje jméno a zrovna to bylo vlastně po Superstar. No a my jsme vlastně museli složit kapelu narychlo, koupit odposlech, bylo to úžasné, já jsem se strašně užila a bylo to strašně dobrý a prostě styděla jsem se teda dost. To věřím, kolik to před kolika divákama to bylo? Ale 6000 byl první koncert a jako to fakt jsem tvůj nikdy... Tvůj první koncert 6000, to je pěkný. To nikdy jsem nespěla před tolika lidma a pak vlastně myslím, že poslední zastávka bylo 7500. Ale máš celkově takový klučičí jako zájmy, když to řeknu blbě. Máš sport, hodně jídla, ale i ty auta. Jako. A mě by zajímal spíš ten sport, protože jsi pracovala pro Jagra. Tak jak tohle vzniklo? My jsme se potkali na akci, tam byl vlastně Jarda se svým synovcem a manažerem a tak nějak slovo do slovo, já jsem řekla, že scháním brigádu a oni potřebovali na pomocnou ruku na Kladně. Takže jsem se tam ocitla vlastně asi hnedka za myslím, že byl na pátek, tak po víkendu v pondělí jsem nastoupila na zkušebku. A všichni se hrozně sedli a do dneška na to vzpomínám úplně strašně krásně. Ráda se tam vracím a jezdím i na zápasy, doteď jezdím na zápasy koukat na kluky, tak doufám, že se jim bude dařit. A co jsi pro něj konkrétně dělal? Třeba, já mluvím dobře anglicky, maminka mě dávala ty kroužky, tak jsem domluvala víza klukům, co vlastně hráli nakladně ze zahraničí. A pak třeba jsem, když jsem rozbilo něco v bytě, tak jsem scháněla vlastně, aby to všechno fungovalo, opraváře, tlumočila. Pak jsem třeba jezdila ale i pro dresy kluků. Když potřebovala nový dresy, tak vždycky jsem měla já. No a tak nějak ještě se sponzorama jsme se hodně jsem komunikovala. Třeba jsem jednu dobu řešila i mantinely, co bude na mantinelech, jaký polepy, sponzory. Jaký marketing. Takže marketing. Vlastně to byla marketingová pozice, akorát tak nějak jsem toho dělala tam víc. A vztah s Jagrem čistě kamarádský? Čistě kamarádský, čistě profesionální, doufám kamarádský. Jarda je skvělý člověk, dal mi šanci, hrozně mi pomohl. I v Superstar vlastně mě fandil a zpívala jsem mu na noc s legendou v Bratislavě.
zpívala jsem mu hymnu na jeho zápasech. A teďka vlastně i jsem byla, když to vlastně bylo NHL Global, tak taky díky Jardovi jsem mohla být přímo u toho, přímo u ledu. Vlastně jsem byla i na New York Rangers v Madison Square Garden a taky kvůli Jaromírovi. Au, díra. A taky to vlastně bylo přes Jardu, že jsem věděla v Madison, jsem seděla úplně na top místech ve VIPu. Koukala jsem na New York Rangers, jak hrajou, a bylo to neskutečné. A měli super VIPko a skvělý jídlo. Takže... to jídlo je důležitý, že jo? Jo. No, já jsem o tobě slyšel, že bys jako prej klidně měla svatbu v McDonaldu. To je pravda. Já bych klidně měla svatební hostinu v Mekáči. Nevím, jako co na tom špatný. A všichni máme rádi McDonald. A ten, kdo říká, že ne, tak kecá. Tak je dobrý, dobrý, že aspoň ušetříš jako na tom. Přesně, že jo. Já jsem skromná. Každý musí cheeseburgera, ranolky a dobrý. Jsem skromná, ale ráda bych měla auto s tímhle zvukem. Jo. No jak jsi na to s klukama? Musím se vyjadřovat. Tak nevím. Nevíš, jak jsi na tom jako, jo? Ne, já se teďka soustředím na hudbu a na svoji kariéru, abys mě něco dokázala, takže... A jak vypadá tvůj klučičí ideál? Aby taky něco dělal, aby byl úspěšný v tom, co dělá. Aby měl nějakou vášeň k něčemu. Takže nemám ráda lidi, co nic nedělají, protože já sama mám ráda být v zápřehu. A vzhledově? No musí se mi líbit. A jak musí vypadat, aby se ti líbil? No... Já asi nemám tip, nebo vždycky jsem měla tip, ale podle mě už tip nemám. Ale musí být hrozně zábavný, mám ráda zábavný lidi, musí mě bavit, musí, já nesnáším nudu. Takže musí s ním být furt legrace a musí jim taky dobře líbat. Jenom Když to? Jako detaily. Jenom líbat? Tak tam to ostatní, to jako... To buď v sobě má ten člověk, nebo nemá, že jo? A těm no, líbáním člověk důležitý? Pozná hrozně moc. Je to pro tebe důležitý, nebo ne? No je to pro mě důležitý, je? Aby to fungovalo. Aby mu to fungovalo. Bez komentářů. Já jsem slušná. Je takhle. No tak slušná, tak zakázají ti Tinder, tak on slušná asi nejseš. Za to nemůžu, já jsem tam dala samý hezký fotky. A... To mě zajímalo, jaký fotky jsi tam dala. To ty nejlepší, jo. Ale jsem to, a byla jsem to. A to nebylo kvůli tomu, že jsi byla jako nahá nebo tak, ale... Ne, to bylo fakt jako, že já nedávám nějaký, zásadně nedávám nahý fotky, ani jako nějak extra obnažený. Jo. To nemám úplně ráda, protože mi to takový lacený zbytečně. Takže Tinder ti zakázali, proč? Protože jsem tam dala prostě dobrý selfiečka. Ne, z různých facení jsem tam dala i fotky a asi si mysleli, že to je fake, takže jo. Mě zablokovali, ale tak hele, jako já se nezlobím. Protože to je evidentně osud, že já nemám hledat partnera na sociální, jakoby na randících aplikacích. Jo. A kde hledáš? Momentálně asi nikde. Nehledám. Já chci, aby už... on našel mě, ten kluk. Jo, takhle. No. A jakýho jako zpěváka, hokejistu, kuchaře, nebo? Jako, tak já se rozumím se sportovcema a s umělcema. Mám ráda herce hodně, muzikanty. Tak nějak z toho biznesu ty lidi. A dojmy jako zřízení a spodobosti. Krásně se to řídí, hezky to zabírá, hnedka zrychlení opravdu je rychlý. Člověk by si myslel, že to je čtyřkolka. Jo. Ale není to tak, protože se to protáčí a je to 100% za dokolka. Takže, co se týče těch koní, to mám jasno, to jsem říkala 750, možná 800. Stále se stojím za tím, že to je americký vůz. To se vždycky ptáme na závěr a to jsou tři věci, které o tobě nikdo moc neví. Třeba paměti. Miluju jako filmy hrozně a ráda chodím sama do kina. Sama do kina? Mám jako klid na to, nikdo mě nemluví do mě do ucha, nikdo se po mně nechce sápat, když je třeba rande. Yeah. A vlastně ráda jako vychutnám, víš, jakože... Tak tohle asi. Dřív jsem milovala pálenky. Už nemám ráda, protože jsem se jednou strašně opět. No a ještě jako to, že vlastně bydlíš s rodičema, ne? Ještě stále, takže všichni tě mají jako za zlatokopku, když to řeknu blbě, ale vlastně bydlíš doma u rodičů. No, všichni mají za zlatokopku, že už bych dávno měla bydlet do nějakého starého pána, že jo, který by mě živil, ale ne no, já jsem doma u maminky a hrozně se mi tam líbí. Neláká tě jako? Jasně, ale tak jako až s nějakým partnerem, třeba s nějakým mladým, samozřejmě ke mně.
tak až potom, jakoby já, my si hrozně rozumíme, my jsme fakt jako velký kamarádky, takže nejlepší, takže není důvod. A ještě rovnou peprnou jednu, já jsem se vydá s tím klukem a on, já teda miluju hudbu na plný věcky prostě v hudě. A samozřejmě, že to nemá tak dobrý zvuk, jakoby ten motorek teďka. Ale a on mě řekl, tenkrát si pamatuju do dneška opět tomu sobě, mě říkal, no ale jako já nemám rád jako hudbu na hlas v autě. Aha, tak to byl konec. Normálně to mě úplně porazilo, protože já jsem miluju hudbu na hlas a prostě volně to normálně bez smějeli úplně potichu, vždycky úplně jdeme stop, nebo jako... Elizabet, doufám, že jsi si jízdu užila. Tady máš slíbený test, tady máš pravidla a stejně jako ve škole musíš odpovědět na tady těch 8 otázek. Tak hodně štěstí. Děkuju. Až to budeš mít hotový, tak zatrup. Jo. Za dokolka benzín. 320 možná. 350. Ne, 320 nekam. Tak třeba 3,4. No, 3,5 až 4 miliony. Tady nevím, no. Tak já dám Chevrolet Corvette, ale nejsem si jistá. Takže jedna. Dva, tři. Dva, tři, pojď. No já nevím, co to je. Prostě. Dodge Challenger z roku 2015. Je to klasická Amerika, klasický muscle car. To znamená, že to má pohon na zadek, mohutná karoserie, agresivní design, motor vpředu. Tady 8-válec, 5,7 Hemi, úplně legendární motor. Má 400 koní rovných. Ne žádný těch 700, 800, ale 400 rovných koní. Dokáže to jet až 250, pak se to zastaví na omezovači. To mám taky špatně. A z 0 na 100 to zrychlí za 5,1 sekundy. Tady si můžeš všimnout tý jiný kapoty, to je SRT kapota z těch výkonnějších verzí. Pak tady to má rozšířený blatníky. Aha. Tady to má to zeleno-černý lakování. A tady to má dokonce i podložku v kolech, takže to má... A co bylo Bumblebee ve Transformers? To bylo Camaro, Chevrolet. Takže vidíš, že to má i podložku tady na kolech, takže to má víc vybočení ty kola. Jako je to hezké, ale to nevadilo by mi v tom jezdit asi. No tohle ze zádu a tohle žebrování to dělá asi jako nejvíc, to je prostě to je masakr. Ty si jenom tohle auto můžeš půjčit. Ta firma se jmenuje Carteon, která tu půjčuje a mají tam 15 takových jako amerických aut. A to stejně platí i pro vás diváci, kdybyste si chtěli něco takového půjčit, nějakou takovouhle pořádnou Ameriku, Camaro, Mustanga, nebo právě tohle Challengera, tak běžte právě teď na stránky carteon.cz, kde se ho můžete půjčit od hodiny až třeba na měsíc. A kolik by si stipla, že tohle auto stojí? Tak vzhledem k tomu, že znovu dá lepší parametry a nemá to tak dobrý parametry, jak jsem si myslela já, tak typu tak 2,5 milionu, 3 miliony. 3 miliony? No. Tak tohle je v Americe jako Škoda Octavia, jako tady. Fakt? Jako takže se dostaneme na 1,2 milionu? Dostaneme se na 900 tisíc. U tohle konkrétního auta. Ne. Tohle konkrétní auto, jak ho vidíš, stojí 900 tisíc. Samozřejmě už má něco nalítáno, jak jsi viděl na tachometru, ale jako slušná cena na to, vážně? Co za to dostaneš. Vážně? To jo teda, tak to je... Tak... Amerika. Tak to je bomba. Tak to je dobrý. Elizabet, musím říct, že si nás mile překvapila, že nakonec si nebyla daleko od správné odpovědi. Dala si Chevrolet Corvette, což nebylo daleko. Vyrábí se to ve stejné továrně, má to docela podobný interiér, takže žádná ostuda to nebyla. A měla si několik správných odpovědí. Měla si dobře, že to je zadokolka a měla si dobře i, že to je benzín.
Diesel se naštěstí nedala, takže v pohodě. Ale teda přelepšovala jsi mu hodně. To je pravda, no. Já jsem se totiž tak nabrýfovala. Připravila jsem se, že jsem si myslela, že dostanu nabušený, ale zároveň doč by jsem si mohla možná dovolit za pár let, když budu hodně šetřit. Takže to nebylo nabušený, nebo? Nebylo. Nebylo to nabušený, ale tak jako já jsem dala zrychlení za 3,4 sekundy, což tohle je za 5. Ale za dokouku jsem odhadla věc, protože to se protáčelo. To musíš uznat, že jsem opravdu poznala. A jaký měla počet bodů? Když to sečtem, tak tam je 29 bodů. To znamená, že jsi lepší než Jakub Angel. Paráda, výborně. Ženská poraza chlapa. Nejseš poslední, dobrý, gratulujeme, hele. A teď, koho bys chtěla nominovat na příště? Tak já budu nominovat Vladimíra Polívku, protože miluje auta a vím, že se v tom vyžívá, tak třeba Vládě. Tak moc děkujeme za tip, byli jsme hrozně rádi, že jsi tady byla. Já děkuji, že jsem tady mohla být. A ať se ti daří. Děkuji. Budeme se těšit na další tvoje písničky. Já děkuji. Tak jo.